Já vidím Dubčeka. Já vidím Dubčeka, ale... On není silný. Ali potom što nije silni, može biti strašno simpatički. Tanıtmenin Alexander Dubček denen. Tanıyım. Ukam, tanımayım da Ukam değil mi Nigerii? A to byla rodina utopistů. To znamená, že oni vlastně dělali věci, které slušní lidi nedělají. Dubčekovci verili, že Rusi nás oslobodia a potom bude všetko v poriadku. Вірю до того чоловіка, Олександр Дубчик. Dubček bol komunista? On bol komunista. Nech žije komunismus. On prostě měl světlo v duši. Ale nemůžu si pomoct. Já si prostě opravdu myslím, že to byl zbabělec. Jestli o mne myslí, kto chce, čo chce. 30 rokov som v strane. Celá moja rodina. My všetci sme strane obetovali všetko, všetko. Ci si deve fare un monumento all'utopia. È all'utopia che si deve poi il cambiamento successivo, poi lo fa un altro. Čo ste dokázali? Čo ste dokázali? Čo ste dokázali za 30 rokov? Hanba! Hanba! Ale my robíme film o Dubčekovi. Hanba! Sociálny demokrat. Schovávajte sa za ňo! Nezahynie národ, v ktorom sa každý dokáže riadiť tak svojim rozumom, ako svojim svedomím.